Zdravíme, dámy a pánové, a vítejte u dalšího videa. Dneska to bude po delší době talk. Dneska jsem tady sám, protože jsem se rozhodl udělat takový svůj osobní žebříček DCU filmu. A nebojte, do příštího talku si pozvu bráchu. Zase, opět. A budeme se soustředit na What If a Titans, třetí sérii. Takže se máte určitě na co těšit. A já myslím, že nebudu zdržovat a můžeme jít rovnou na to. 11. místo. Justice League. Jak nečekaně. Z Justice League 2017 mám jeden velký problém a to je vlastně všechno. Tehdy, když to vyšlo do kin v roce 2017, to si pamatuju do teď, že já jsem z toho byl úplně mimo. Já jsem prostě v té době mi bylo asi nějak, já nevím, 13-14 a na ten film jsem se těšil, jak nejvíc to nečilo. Prostě všichni řešili Infinity War a bůh ví co a já jediný jsem tam řešil Justice League, který no, dopadlo hodně špatně. Ale v té době se mi to líbilo. V té době jsem neviděl, že existuje nějaký Snyder Cut, že to studio celé zkomolilo. Viděl jsem, že jsou přetáčky, viděl jsem, že od toho odstoupil Zack Snyder, ale nějaký větší backstory jsem k tomu nevěděl. A film jsem viděl jenom jednou v kině, tehda, a už jsem se na něho nikdy dřív nepodíval, protože po tom filmu jsem si začal zjišťovat všechny ty okolnosti, všechny ty věci kolem. A hlavně na tom filmu mě štve jedna zásadní věc a to je ten Batman, co tam dělá ty vtipky. Já bych přežil toho Supermana s knírkem Henryho Cavilla, ale ten Batman tam byl vyloženě na zabití. Já nevím, co ten Viden dělal a proč zrovna Batmanu vydával takové vtipy. A bylo to, bylo to strašný. Doteď prostě já to nemůžu vystát. Já fakt ten film nesnáším vyloženě. A jsem tak strašně rád, že Warneri prostě se zpamatovali. Nebo ne vlastně Warneri, HBO Max a letos v březnu nám nadělili Zack Snyder's Justice League, protože tohle fakt nešlo. Na tom filmu není nic dobré, ani příběh, ani CGI, ani soundtrack, nic. To je prostě, ten film by měli totálně zrušit a neměl by už existovat. Až takový odpor mám k tomu filmu. No a moje hodnocení je asi velice jasné. 0 z 10. Na 10. místě, dámy a pánové, máme Wonder Woman 1984. Film, na který jsem se celkem těšil a podle prvotních reakcí na ČSFD, kterým, nebo ten film měl asi během 4 dnů, myslím, co byl venku 72%, tak jsem si říkal OK, nice. Že by se Warneri jako zpamatovali nějak. No a postupně tomu filmu klesaly a klesaly a klesaly ty hodnocení, jak jsem si říkal OK. Ještě když to mělo nějakých 62, tak jsem si říkal, to bude v pohodě, to nebude tak zlý. No a pak to přestálo na 47. A já jsem to viděl. Z prvopočátku mi to nepřišlo tak špatný. Vím, že plno lidí si stěžovalo na CGI. A ku podivu to CGI mi tam tolik nevadilo. Mi spíš vadilo to, jak to nenavazuje na celkovou tu kontinuitu DCU. Protože ten film nedává smysl ho zasazovat takhle do minulosti. Protože mezi Wonder Woman a Batman vs. Superman je prostě pauza. Ano, to víme. Ale sama Diana říká v Batman vs. Superman, že prostě se od událostí po Wonder Woman stranila lidí, že s nima nějak prostě, že byla úplně někde mimo a že prostě nekomunikovala s lidma. Jenže Wonder Woman 84 tady tohle všechno popírá a kvůli tomu to prostě nedává smysl a já se na to nechci koukat. Navíc ten film má 2,5 hodiny. 2,5 hodiny. Diana tam nemá štít, to prostě ani meč. Já nevím, jako, kde to nechala. Nebo já vlastně vím proč. Protože Patty Jenkins ten film chtěla udělat takový více rodinný, pozitivní a nechtěla tam žádné násilí a podobně. Akorát prostě to nefunguje a u Wanderky takhle to už nefunguje vůbec. Jako já jsem to říkal, kdyby ten film byl zasazený do přítomnosti a odehrával se počas Justice League a byl by dobře, dejme tomu jako v takovém duchu, tak by to nebylo tak hrozný. A bylo by to podle mě koukatelnější už jenom z toho důvodu, že ten film by zapadal. Aspoň nějak by zapadal. Že takhle to spíše působí jako nějaký alternativní příběh s jinou Wonder Woman.
A to mě prostě štve. A jako neříkám, že se na to nikdy už nepodívám, ale nedávám tomu velké šance. Takže overall Wonder Woman 84 má u mě tak 2 body z 10. 9. místo Birds of Prey. Pokud o takový DC Deadpool film, který nedopadl dobře, ale i tak se nejedná o špatný film, ale má spoustu chyb. Jako například to, že to není Birds of Prey, ale spíše Harley Quinn film. A podle mě takhle to mělo být celou dobu myšleno. Měli prostě se vykašlat na Birds of Prey a prostě to jako napálit v Harley vlastní film. A klidně dát jako nějak do názvu třeba jako, že Harley Quinn, Birds of Prey, něco takového, ale prostě aby to nepůsobilo jako komiksovka, jako týmovka, když to není. Birds of Prey je prostě samostatný Harley Quinn film a ty ostatní postavy jsou jako vedlejší. A nefunguje to. Jako týmovka. Jako asi nejlepší věc na tom filmu je Black Mask. Já nevím proč, ale Ewan McGregor se mi do Black Maska hodil, líbil se mi a užíval jsem si to s ním. Samozřejmě ano, nelíbilo se mi, že ho na konci filmu zabili, protože to byl úplně wasted potenciál, který prostě, jako Black Mask, je hodně dobrý záporák, ať už takhle k Birds of Prey nebo pro Batmana, a oni se ho zbaví hned po první filmu, nevím. Ale jako celkově bych se radši podíval určitě na Birds of Prey, než na Wonder Woman nebo Justice League. Protože Birds of Prey je aspoň vtipná, má erkový scény, je tam Harley, i když v poslední době přijde, že té Harley je všude až moc, tak Birds of Prey mi nevadí. A hlavně je tam Huntress. Vedle Black Maska je Huntress nejlepší postava z filmu. Já nevím proč, ale podle mě Huntress si získala snad úplně všechny. A rozhodně spíše ona by se měla zasloužit vlastní film nebo seriál spíš než Canary, protože to je další věc, kterou jsem chtěl zmínit. Black Canary v tomhle filmu má tak odporný oblek. Já nevím, proč oni se nedrželi aspoň trošku té komiksové verze toho obleku. Když by jim to nic neudělalo. Já celkově k Birds of Prey nemám toho moc co říct, protože viděl jsem ho za tu dobu, co je venku, jsem ho viděl dvakrát a stále k němu jsem si jako nenašel tak velký pouto a spíše se jedná o ty filmy, který si spíše nepustím, než pustím. Ano, pustím si to radši než Wanderku nebo Justice League, ale i tak to není něco, co bych si prostě řekl, že jo, jdu si pustit Birds of Prey. Taky se mi nelíbí totiž, jak se vypořádali s Jokerem během ničeho prostě, protože i nechápu, proč toho leta nenechali, protože mu nedali větší prostor. Jasně, že v sebevražedném oddílu na něm byl celkem hate, protože on v tom filmu neměl žádný prostor. A v Birds of Prey ho hned odškrtnul. Ani se tam neukázal, kdyby se tam aspoň ukázal. Nic. Nevadí. Já říkám, Birds of Prey tomu nemám co říct, takže finální hodnocení 3 z 10. Na 8. místě, dámy a pánové, je Aquaman. Možná si říkáte, 8. místo Aquaman? Když ho není tak špatný. Tam jde spíš u to, že Aquaman u mě není extra oblíbená postava. A vlastně mě ten film ani nějak, v tu chvíli, když měl vycházet, tak mi to ani nějak jako neměl snad nějaký hype, protože prostě Aquaman, já nevím jak to říct, ale Aquaman není postava pro mě. Celkově ten film je dobrý. Vizuálně je totálně sexy, totálně nádherný a už jenom kvůli tomu vizuálu bych se na něj díval furt a furt. Jenže prostě Aquaman jako postava mě nikdy nebrala a proto je tak nízko a i v tom žebříčku. Jasně na ten sequel se těším, zajímá mě, co s tím udělají a taky James Bond říkal, že má mít více takovou hororovou atmosféru, takže už jenom z toho principu se na to víc a víc těším. Jenom ta jednička, nevím, zase má 2,5 hodiny. Já bych prostě zrovna Aquaman jako takhle solovku nechal na 2 hodinky, mi ty 2,5 prostě přijde strašně moc. Další takový problém, co mám s Aquamanem, je ten, že to strašně působí jako taková pohádka. Což není na první dobrou špatně, ale zase dalo se podle mě z toho vytěčit o něco víc. Jenom já nevím, to prostě asi bude můj problém s Aquamanem jako s postavou.
není určitě, nehraje v tom určitě roli Jason Momoa, protože Jason Momoa je podle mě úžasný do té role a fakt se do toho hodí. A to jeho charisma, ten film celý vynáší úplně do výšin. Jen prostě tam jde o to, že Aquaman jako postava není pro mě. Takže abych to nějak zakončil, tak finální hodnocení Aquamana je určitě solidních 7 z 10. Fakt to není špatný, je to dobrý a určitě to stojí za slednutí. Sedmé místo, dámy a pánové, a tady asi překvapení spoustu lidí, ale je to Sebevražedný oddíl 2. Neboli 2021, protože nevím, proč Warneri nedokážou pojmenovat ani filmy. Jak to, že Sebevražedný oddíl 2 je u mě na tak malém místě, když je to overall jeden z nejvýdělečnějších, ne nejvýdělečnějších, když je to overall jeden z nejúspěšnějších DCU filmů podle mnohých lidí. Jednoduše, nelíbí se mi, jak James Gunn zachází s postavama, jak úplně bezcitně zabije prostě Boomeranga, který ani nic nenabídl, ještě asi ani neukážel pořádně proti Flashovi a už je mrtvej, to samé Rick Flag. A taky se mi nelíbilo, že se jedná o takovej soft reboot a úplně zapomínají na ty věci, co se stalo v tom prvním Sebevražedným oddílu. A další jeden velký problém, co s tím filmem mám, je ten, že se z Bloodsporta strašně snažili dělat Deadshota. Protože v komiksu Bloodsport nemá dceru, ale do filmu ji narvali. A mi to strašně přijde jako taková wannabe verze prostě Deadshota. A já si nemůžu pomoct. Jinak jasně, samozřejmě, Erkový scény jsou úžasný. Humor, sice sem tam je celkem divnej a trapnej, ale funguje. V mnoha případech. A jo, to by bylo asi k tomu Sebevražednému oddílu, já k tomu nemám co dalšího říct, protože je sice pěkný, že James Gunn dostal volnost, že si mohl dělat co chtěl, ale podle mě ti Warneri mu aspoň měli říct, že aspoň nějaké co nedělat, tam mělo být. Už co se týče názvu, protože pak se nesmíte divit, že ten film nevydělává, nebo zabíjení postav. A to jsem vlastně ještě chtěl říct. Finker v tom filmu je úplně zbytečná postava. On reálně mohl být vyměněný za nějakého prostě jenom šileného věce, protože on tam nepoužije ani svoje schopnosti, nic prostě. A umře. A to ještě to nejlepší, on ho zabije, James Gunn. Takže nemá ani ten prostor se nějak předvést, třeba v dalších filmech nebo tak. A ano, já vím, že v komiksu je Finkerů asi 4, myslím, že 4 jsou, ale prostě tady jde o ten princip, o tu pointu. Jo, takže tak. Ale ve výsledku ten film není špatný a i si ho rád pustím víckrát, takže finální hodnocení je taky 7 z 10 stejně jako Aquamana. Na šestém místě mám Wonder Woman. A tady tohle bude velice krátké, protože Wonder Woman jsem naposledy viděl asi před, no vlastně jak vyšla, což už je nějaký 3 roky a něco. A důvod, proč jsem ho viděl jenom jednou, nebyl čas se na to podívat znova? Ne, prostě jsem se k tomu nějak nedostal. Ale jediné, co si vím a co si pamatuju hodně dobře z toho filmu, je, že jsem miloval to charisma a ten celkový vztah mezi Dianou a... To mi to vypadlo. Mezi Dianou a Stevem. Protože ten film hlavně nesli tihle dva. A i herci jako Gal Gadot a Chris Pine prostě z nich úplně... šeřilo to charisma a všechno. A jo, mě se ten film celkově líbil, až na slabší finále, které bylo na styl Snydera, což mi nevadí, jo. Ale k celkovému tónu tomu filmu se mi to moc nehodilo. Ale jinak dobrý. Jo, měl bych si to hodně rychle zase připomenout, protože jsem se celkem nepřipravil na tohle video, když jako tak přemýšlím nad tím. A jo, já myslím, že jinak u Wanderky to bude všechno, protože, jak říkám, viděl jsem to naposledy před 3,5 rokama, ale vím, že to je na 6. místě, jo. jo, takže tak. A závěrečné hodnocení určitě 7 z 10. Na 5. místě, dámy a pánové, mám Sebevražedný oddíl.
Ano, sebevražený oddíl z roku 2016. Já vím, že ten film dopadl hodně rozporupně, rozporupulně. Je to to slovo? Jo, je, myslím. Ale já si nemůžu pomoct. Ale prostě sebevražený oddíl z roku 2016 má kolem sebe takovej vibe, takovou úplnou... já nevím, já vždycky, když si prostě koukal na ten film, a nedávno jsem ho koukal znovu, tak ať už ten soundtrack nebo ty postavy, tak tady v tomhle mi prostě přijde, že nad tou dvojkou, co vyšla letos, má ta jednička navrch. V tom smyslu, že kolem toho byl strašný boom, když to vyšlo, že jo, novej Joker, Harlina tam byla, hvězdné obsazení a i celkem dost. A prostě všichni na to šli jenom skrz to. Potom ty písničky, třeba o 21 Pilots, Hitness, to se hraje doteď všude, jo. A prostě už aj to se týče toho soundtracku. Ten je tak ikonický, že ho zná prostě každý. A já vím, jestli vyjde Aircut, tak samozřejmě... co se týče příběhu toho filmu, bude určitě lepší, ale mrzí mě na tom, že by ztratil ten soundtrack, který prostě je fakt vynikající, výborný, a ta dvojka jako je na tom dost bídně, co se týče toho. Ano, soundtrack, některé písničky z něho jsou dobrý, ale ne tak, jak u jedničky, co je vraženýho dílu. Já hlavně sevražený oddíl a Batman vs. Superman jsem viděl v době, myslím, že to bylo buď to byl konec 2016 nebo 2017, a to já jsem se do toho DCčka dostával, a jakmile jsem dělal tyhle dva filmy, tak jsem do toho úplně vplul. Jo, já jsem byl fakt, bylo 13-14, takže jsem byl udělaný úplně ze všeho. Ale vím, že tady tyhle dva filmy tomu hodně pomohly. A prostě já už tak celkově mám ten sebevražený oddíl 2016 tak jako v srdíčku někde krásně tak zarytej, že prostě jo, na to se kdykoliv rád podívám. I když ten film není dokonalý, i když možná vyjde Erka, tak prostě tahle verze pro mě znamená celkem dost. Jo, takže tak. Já vím, že plno lidí by to dalo úplně na poslední místa a tak, ale já proti tomu filmu jako víceméně nic nemám. Mrzí mě ten Joker, že tam nemá tolik scén, kolik původně měl mít a kolik původně může mít, až vyjde Aircut. Ale jo, to je asi tak jediný. A sebevražený oddíl stojí za to a fakt si ho aj radši pustím než tu dvojku. Jo, dvojka má svoje kouzlo a všechno ostatní, ale ta jednička má prostě kolem sebe ten vibe. Já nevím, jak bych to jinak popsal, protože ten vibe, prostě vždycky sebevražený oddíl, ty písničky, jo, tam začnou a tak. Já už vím, já jsem otravný s těma písničkama, ale prostě je soundtrack. Jo, takže tak. Takže sebevražným oddílu určitě 8 z 10. Na čtvrtém místě je Shazam. A prosím pěkně, Shazam je film, který od té doby, co se ohlásil a od té doby, co se ohlásilo, že ho bude hrát Zachary Levi, já jsem tomu filmu úplně propadl. Největší hype, nejvíc jsem se na něj těšil a nic to nepřekonalo. Nikdy. Do té doby, než jako samozřejmě nevyšel, potom už moje očekávání byly splněná a byl jsem velice potěšen. Ale Shazam je úžasný rodinný film, i když to působí třeba jako Marvelovka nebo tak, tak Shazam prostě není temná postava vyloženě, jo, furt je to teenager, co se může přeměnit na superhrdinu. Ale zase na jednu stranu je pravda možná ta, že já ten film hlavně vyvyšuju kvůli tomu, že prostě mám rád Zacharyho. A Zachary je úžasný herec, sympatický, vtipný. A dost tomu pomohlo i další obsazení, hlavně co se týče Freddyho, toho herce si teďko nevybavu, myslím, že Jack něco, nevím, ale ten herec, co hraje Freddyho, tomu taky pomohl. A jo, já jsem s tím byl spokojený, prostě Shazam je fakt, to je další srdcovka, vlastně teďko od té top 5, co jsem už říkal, tak to jsou všechno srdcovky, na které se vždycky rád podívám. Moc se těším na pokračování, bojím se, že to nebude tak dobrý, jak ta jednička. A taky si myslím, že jednička má celkem neprávem 63% na ČSFD, určitě 70+ by se to zasloužilo. Já zase nevím, co lidi mají za problém s tím filmem. Protože mi přijde, že u DCčka mají všichni furt s něčím problém. Jo, ale
to je zase debata na jindy. Takže asi tak. A já si myslím, že jediné, na co se jako těším, ne, takhle, blbost. Ještě jsme u toho Shazama. Strašně bych chtěl vidět Shazama proti Black Adamovi. Sice v porovnání Zachary Levi a The Rock si nejsem jistý, jakože by Shazam moc měl jako šanci, ale fíha, jako představa, že bychom se toho mohli dočkat buď v Black Adam 2, nebo v Shazam 3, nebo kdo ví, třeba v nějakém Justice League filmu, je úžasná a vlastně na Black Adama se těším, už jenom skrz to, že prostě se více rozvine to Shazam Universe, takový jakože prostě ty postavy od Shazama a tak, prostě já jsem se zase zasekal. Chápeme všichni. Jo, a to by bylo asi všechno k Shazamovi, takže Shazam určitě 9 z 10. No a dámy a pánové, přichází top 3. Top 3, na třetím místě je Muž z Oceli. Klasika, plno lidí to má na jedničce, plno lidí to má za nejlepší DCU film. Teda teďkom druhý nejlepší po sebevraženým oddílu dvojce, že jo? Ne, dělám si srandu. Mám Muže z Oceli na třetím místě, protože Superman nepatří vyloženě mezi mě oblíbené postavy, je na tom stejně jak Aquaman. Ale Muži z Oceli hlavně pomáhá to, že to točil Snyder. A ano, mám rád Snydera. Nejsem tak... Předtím jsem býval, ale teď už nejsem takovej, co by všude psal hashtag release, restore the Snyderverse a podobně. Já s tou jsem trošku vyrostl a nechávám to osudu. Ale můžu celým... Podívám se na něho rád, ale hlavně co se týče toho... Já nevím, jak to mám říct, toho pocitu z toho filmu, jako ten soundtrack. Zase ano, soundtrack, jako jsem vyrašený oddíl, ale tady ten soundtrack je více epičtější, takový velkolepější a to se mi strašně líbí. Hlavně ten Supermanův první let, například, jo. A prostě hudba Hanse Zimmera dělá hodně. A i on dělal vlastně hudbu Hank Vandrum 84. A tam ten soundtrack taky nebyl špatný, jo, akorát tam to zas, tam byly jiné problémy, které jsem už říkal předtím, jo. I když Muž to celé nepatří při vyloženě k filmům, i když je v top 5, dokonce v top 3, tak nepatří vyloženě k filmům, které bych si pouštěl furt, jo. Není to jak Shazam, nebo Sebevražený oddíl, nebo Batman vs. Superman. Ale přesto prostě zasloužené třetí místo a můžu celý určitě 9 z 10 stejně jak Shazam. A dámy a pánové, na druhém místě máme Batman vs. Superman Úsvit spravedlnosti. film, který jsem vždycky hájil a vždycky hájím doteď a je podle mě strašně nepochopitelný u mnoha lidí. Protože pamatuju si, když to vycházelo, to jsem byl zrovna na základce a samozřejmě ano, všichni to museli hejtit. Já jsem to v té době ještě neviděl, jo, ale už si pamatuju, že mi to štvalo. Prostě z nějakého důvodu mi štvalo, že to furt na to všichni nadávají, že tam umřel Superman, že se snaží dohnat Marvel. A pro mě to, ano, v té době ve 2016 bylo podle mě strašně populární se všech ptát Marvel nebo DC, nebo Marvel je lepší. A podobně, protože prostě Batman vs. Superman v porovnání s občanskou válkou jako selhal, protože občanská válka byla vzaná lépe, ale zase musíte brát ohled na to, že Batman vs. Superman není ten typický superhrdinský film jako Marvelovky, že on je pojat trošku více a i když je to druhý film vlastně DCU a už v tom druhém filmu se prostě řeší tolik věcí, že třeba celá ta linka s tou Justice League, co tam je teasována, mohla zůstat klidně až do toho Justice League filmu, že tam nemuseli prostě teasovat takhle zbytečně, jo. A tak to jsou věci kolem, jo. To jsou takové maličkosti, které mě třeba osobně to nevadí. Od té doby, co máme Snyder Cut, tak mě vůbec nevadí, že ten film je prostě takhle obsalý, že je v něm strašně moc věcí. Batman vs. Superman, stejně jak se vražený oddíl, tu jedničku, jak jsem už říkal, tak jsem viděl buď na konci 2016, nebo ze začátku 2017, kdy jsem tomu totálně propadl.
A Batman vs. Superman dlouhodobě byl prostě u mě top film, co se týče jako prostě všeho, jo, nejenom superhrdinského žánru, a i celkově, prostě Batman vs. Superman byl na mě úplně místě. A já si, jakože, já prostě doteď nechápu lidi, co na to furt hejtí, že to nepochopili, nebo ne, že to nepochopili, oni to vždycky argumentují tím, že ten film prostě je stupidní, jo, a věci kolem, přitom oni to jenom nepochopili, jako, on ten film, ano, je z hodně velké části dělaný pro fanoušky, protože je tam miliarda odkazů, prostě miliarda věcí, a pokud vůbec neznáte DCčko, a nebo ty postavy kolem, tak ano, budete ztraceni, jo, ale když se prostě, jak to říct dobře, takhle, když jste prostě takhle komiksák, ano, a plno lidí, co na to takhle nadává, tak prostě viděla hlavně Marvel filmy, MCUčka, že jo, které jsou prostě jednoduchý, jo, v uvozovkách jednoduchý, tak na to nadává, samozřejmě, že to nechápou, protože ten film, u toho musíte přemýšlet, nejlépe, a nejlépe koukat Ultimate Cut, jo, ne kinoverzi, ale Ultimate Cut, tedy je o půl hodiny navíc, který je o půl hodiny delší a je v něm plno jako věcí, které to se do té kinoverze nevešly, což je dobře. Potom vám ten film bude dávat ještě větší smysl. A ještě víc vás potom naštve to, že to možná nedostane pokračování, což ano, teď myslím Justice League 2. Protože už Batman vs. Superman je prostě linka v Nightmare scéně, sekvenci, která stejně jak ta storyline z Justice League je trošku na sílu tam daná, ale furt tam je. Furt chcete vědět víc, furt chcete vědět, co se tam stalo, co se Batman, prostě proč tam Batman je a podobně. Jo, takže tolik prostě věcí kolem toho je. A pro mě osobně Batman vs. Superman je výborný film. Mám ho rád a velice rád si ho vždycky zopakuju. Viděl jsem plno videí i na to, že proč je to špatný. A i od Hrotyho jsem se třeba koukal na ten, myslím, že to bylo v tom superhrdinském bizáru. A měl tam dobrý argumenty, samozřejmě. Jako to neříkám, že ne, jo, ale já prostě, a i když vím, že ten film jako nemusí být extrémně jakože chytrej, tak já si ho furt užiju. Já prostě to ignoruju, mně se to líbí, tak se na to podívám. A to je všechno. Jenom je prostě mrzou ti lidi, co to odsuzují zbytečně prakticky. Jo, takže takže tak, jak Batman vs. Superman. A zasloužených 10 z 10. No, trošku jsem se rozkecal Batman vs. Superman a pokud jste dávali pozor, tak asi vám dojde, co je na prvním místě. A ano, na prvním místě je Liga spravedlnosti Zacka Snydera. Film, na který se hypil 4 roky, minulý rok v květnu to oznámili a letos v březnu to vyšlo. O můj bože, ty vole, já si pamatuju ten večer, kdy já jsem to koukal. Já vím, že jsem to poprvé viděl, já jsem si to stáhl, ano, stáhl, jo. Ale viděl jsem to vlastně večer z noci 17. na 18. března. Jsem to vlastně viděl ještě dřív, než to vyšlo na HBO Go, myslím. Já myslím, že jo. A ty vole, já jsem z toho byl úplně mimo. To je fakt tak úžasný, já doufám, že jsem teď tomu toho mikrofonu nebyl moc dlouho. To je tak úžasný film, já jsem splněný dětský sen. A kdyby tady tohle vyšlo tehda v kině, když já jsem byl na Justice League 2017, já bych byl úplně mimo, úplně odvařený a nejvíc šťastný. A taky Warner by byl šťastný, protože by představili Darkseida ještě před Thanosem. Bavili se o multiverzu ještě před fází 4. A prostě by byli v tom první, jenže ne, oni si to museli zkazit. Jo, ale to je zas na jinou tu, jo. Takže Justice League Zacka Snydera bylo jakési vykoupení. Jak pro Snydera, tak pro fanoušky. A já si myslím, že zasloužené. Je v tom smyslu, že všichni to hypili, všichni prostě to chtěli. A i Snyder, všichni fanoušci, hlavně fanoušci teda. A usmálo se na neštěstí v podobě HBO Max, které Snyderovi dali peníze na to, aby to mohl dokončit. A voilà, v březnu to tady bylo.
Podobná věc jako Batman a Superman. Všichni řešili drobnosti. To, že to je natočené ve 4 ku 3. Ne natočené. To, že to Snyder vydal ve 4 ku 3, protože chtěl vyzvihnout jakousi estetickou stránku. Něco takového, to myslím, říkal. Něco v tom smyslu, že i ve 4 ku 3 formátu, když to je tak, že na té obrazovce vlastně vidíte více než normálně, jak jsme zvyklí 16 ku 9. Takže kolem toho byl velký problém, jo. A musím se přiznat, že ani mně se to nejdřív nelíbilo, že to bylo takhle ve 4 ku 3, protože já mám, mně se líbí nejvíc ten formát, co mají ty IMAX kamery, jak je natočený Justice League 2.17, nebo nenatočený, jakože vydaný v tom formátu, jak tam jsou minimální ty černý okraje, myslím, že to jsou IMAX kamery. Tak v takovém jsem čekal, že to bude. Ale bohužel to je ve 4 ku 3, jo. Já jsem si na to zvykal dlouhou dobu, ale nakonec jsem si na to zvykl, jo. Není to tak těžké. A navíc, když se na to koukáte 4 hodiny, tak vám to ani prostě. První 20 minut se na to soustředí a pak už ne. Pak už se jenom soustředí na to, co se tam děje. A to, co se tam děje, je fakt úžasný. Jako já nemusím mluvit o té scéně, kdy prostě Flash se vrátí v čase, aby zachránil celou ligu. Nebo Darkseid, nebo Nightmare, o můj bože, Nightmare sekvence s Jokerem. Ty vole, to bylo tak úžasný. Jako, já, to, ten film fakt pro mě znamená v jednom slova smyslu hodně, protože já jsem byl taky ten, co prostě to chtěl, aby to vyšlo, co tomu věřil, že něco takového existuje a chtěl to vidět, protože když jsem dokoukal Batman vs. Superman několikrát, jo, tak prostě vy chcete vědět víc. A to samé máte po tom Snyder Cutu. Vy chcete vědět víc, vy chcete vědět, co se stalo, co se stane v té Nightmare sekvenci, kdo tam všechno bude, co prostě ten Darkseid jako vymyslí se Supermanem a podobně. Vy to chcete vědět, jenže nejspíš to nedostaneme. A to je na tom to nejhorší. No. A vlastně já jsem se od Snyder Cutu celkem rozpovídal v mojí recenzi, kterou jsem dělal jako vlastně moje druhé video, které nebylo úplně nejlepší, ale stále obsahuje velice důležité názory mé. A myslím, že hodnocení nemusím říkat. Jasných 11 z 10. Tak jo, dámy a pánové, to by bylo všechno pro dnešní video, pro můj žebříček DCU, pro další talk. A já se na vás těším u dalšího videa. Doufám, že se vám líbilo. Doufám, že jste to poslouchali až sem. A jo, tak u dalšího videa. Zatím, čus.